Výskyt dětských nádorů mírně stoupá asi o 1% ročně. Velmi pravděpodobně v tom nehraje vliv zemního prostředí jako pro dospělé z nádory. Na to jsou děti příliš malé a to zemní prostředí eventuálně nepříznivé by na ně působilo příliš krátce. Takže to není příčina dětských nádorů většinou. Dětské nádory jsou vlastně jakási porucha normálního vývoje orgánů. Ty embryonální nádory, ty nádory malých dětí, jako je třeba nádor sítnice, tomu se říká retinoblastom. Nádor ledvin, tomu se říká nefroblastom, jater, hepatoblastom, periferní nervové tkáně, neuroblastom. My říkáme embryonální, protože velmi pravděpodobně jsou to jakési pozůstatky nedokonalého embryonálního vývoje, když se zapomene někde nějaká tkáň orgánu, která zůstane na místě, kam nepatří, nebo když nedozraje určitá skupina buněk, tak jak má dozrat třeba v ledvinách, zůstane nezralá a to má za následek potom jakousi ztrátu sebekontroly nad touto nezralou částí tkáně a vznik nádoru, který znamená bujení nezralých buněk, které neumírají programovanou smrtí, organismus je neřídí, žijí věčně, jsou nesmrtelné, nádorové a vytváří si cévy, které prorůstají do toho nádoru a metastazují, šíří se po celém organismu a tak to asi bude. Na rozdíl od těchto embryonálních nádorů dětská leukemie, která je nejčastější mezi 2 až 5 lety života, v řadě případů má již první poškození genetického materiálu buňky v vnitroděložním životě. My nevíme, co to udělá, ale víme, že celá řada dětí, když zpětně dohledáváme na kartičkách, jakými se nabírá krev z patičky na screening některých vrozených onemocnění, nejčastější změny spojené s leukemií, tak je tam nacházíme. Čili dítě už se narodí s jakousi predispozicí. Ne každé, které se takto narodí, onemocní s leukemií. A pak ještě musí nastat něco, nějaký další jaksi spouštěč, který poškodí to, co už je načaté, genom buňky. A možná je to běžná infekce. Víme, jak děti, malé děti, často stůňou, vytváří si imunitu, mají imunitu nedokonalou. A to všechno vede k tomu, že to může nakonec způsobit leukemii. Naopak zase relativně častějším nádorem dospívajících jsou nádory kostí, osteosarkom, Ewingův sarkom, které jsou typicky spojené s pubertárním výškovým výšvihem. Rostoucí pubertální děti trpí těmito nádory, takže tam zase porucha vývoje, něco na té rostoucí kosti se pokazí a nereaguje tak, jak má. A důsledkem je zhoubný nádor. Zhoubná nádorová onemocnění dětí a dospělých jsou velmi odlišná svojí biologií. Děti mají výjimečně, nebo nemají malé děti skoro vůbec karcinomy. Nádory z epiteliálních buněk, nejčastější nádory dospělých. Naproti tomu typickým dětským nádorem jsou embryonální nádory, nádory vycházející z nezralé tkáně sítnice, retinoblastom, ledvin, nefroblastom, jater, hepatoblastom, periferní nervové tkáně, neuroblastom, ty typické nádory malých dětí, rychle rostoucí, rychle metastazující, rychle se šířící. Maligní lymfomy dětí a dospělých jsou velmi odlišná od onemocnění. Dětské lymfomy rychle rostou, rychle se šíří, na rozdíl dospělých, což neznamená, že existují styčné body. Typickým rozdílem je, že některá onemocnění, byť se jmenují stejně, jako třeba akutní limfoblastická leukemie, se u dětí a u dospělých chovají velmi odlišně. Mají odlišný původ, odlišnou reakci na léčbu, a tím, co my vyléčíme většinu dětí s limfatickou leukemií, tak vyléčíme menšinu dospělých. Byť ta onemocnění zdánlivě jsou totožná, ale jejich biologie je velmi odlišná.